Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dušan Singer. Pan doktor Dušan Singer, kromě jiného, je taky lékařem hokejové Sparty a i národního týmu byl, že jo? Jsem. Nebo je? No takže jste tady teď. Ano. Tak nejste tam teď. Ale jsem. Ale jste. Jsem, no. A to další, to jsem si tady musel poznamenat, protože ono toho je hodně, co vy všechno jste, jak si z hlediska profese. Takže to tady jsem si poznamenal, nebo tady stručná vizitka je, že vy máte vlastně 4 profese, 4 úvazky, dá se říct. Takový jeden hlavní úvazek. No a tak hlavní je, že jste vedoucí chirurg, vedoucí chirurgické ambulance nemocnice na Bulovce, ano. Sportovní lékař týmu hokejové Sparty a národní hokejové reprezentace. Ano. Pak ještě jste na univerzitě asistent, že jo? Ano. A pracuji ještě jako externí spolupracovník u pojišťovny. Asi nemám jmenovat, které. Pak, kdybyste to řekl, my vypípnem, tak to nemá cenu. Dobře, dobře. No, takže to jsme řekli jenom, co všechno děláte, což je teda obdivuhodný. A jak to stíháte všechno? Já myslím, že stihnout se to dá, když se to zadělí. Jsou některé věci, které se musí ubrat, některé se přidají a pak to funguje. No dobře, ale tak je už jenom ta samotná Bulovka, tak tam máte určitě i noční služby, ne? Ano. Jo? Do měsíce tak 4 služby, 3-4 služby noční, no. Ano. Teďko hokej, tak hokej, to jsou takový nárazový. Do měsíce 5-6 hokejů. A vy jste od jak živa byl ve Spartě? Vy jste byl vždycky jako panoušek Sparty? Ano. Jo? No, tak to máme hokej, pak je univerzita. Ano, to je asistentské místo, to je výuka mediků, který jsou na praxi u nás na klinice, takže to nezabere tolik míst, tolik času. No a teďko, abychom diváka úplně uvedli, bychom měli dodat tu důležitou věc, že jste také otcem 9 dětí. Ano, ale to 7 synů. No, tleskaj. Děkuju 7 synů a 2 dcer, kteří sedí, prosím, tady. My jsme sem pozvali tadyhle od pana Odvárky doleva. Ano. Máme děti pana doktora Singera, že jo? Poznáváte je? Koukám. A vy jste nepřišli všichni? Ještě dalších 12 zůstalo doma. No. Ne, ale promiňte, tam může při takovém množství dětí už může být i problém s orientací v těch jménech a tak. Zatím ještě ne, ale ono to přijde. Ono to přijde. A u vás je teda kuriozní, vy jste ty děti začal mít relativně později, že jo? Ano, byl mi 43 let. 43 let? Ano. To je obdivuhodný. Já vám naleju. Pane Kraus, jestli dovolíte, já vám vstoupím trošku do řeči. No, vstupte. Jsem viděl na začátku, že jste byl hrozně smutný z toho, no. Že jste nic nedostal. No tak je to divný, že mám dělat pošťáka, no ale... A já jsem vám přinesl takovou malou to pozornost. Jste hodnej, to je puk, s kterým se hraje teďko? S kterým se hraje, hrálo se v Brně na hrách. Aha. Ty byly 4 mužstva, byly tam Finové, Švédi. Já jsem teď o tom čet, že se dělají tak, že nerozbijou ty plexisklání, když to napálí ohromnou rychlostí. No to je stvrzeného kaučuku, takže to se nerozbije. Ne, ale že to nerozbije to plexisklo. To se taky nerozbije, ano. Ono je taky tvrzené. Ale do hlavy, kdybych dostal, tak hlava se rozbije. Ta se spolehlivě rozbije. No ale tak prosím vás, to je totiž, tak děkuju moc, pane doktore. Prosím. To je totiž jako úžasný k tomu všemu, co jste vyjmenoval, že děláte ty 4 vlastně okruhy hlavní, ještě 9 dětí. Z toho vy máte 7 synů a 2 dcery, no. Ano. Ano.
Jenom, říkáte? No tak to mi tak vylítlo zuby, jako. Jo, jo. Ale myslel jsem ty dcery, že jsou jenom dvě. Tak, já jsem to pochopil, ano. No. Taky bych bral trošku. A rozmezí těch dětí? Nejstarší 26 let a nejmladší 6 let. 20 let. 26 ještě nemá, 25, aby se neurazil. Jo. 25. 25. Ano. No tak to není tak zase, no tak je to takový kalup. Ale my jsme 17 byli, nejstarší, nejmladší. Ale my tam měli pauzu na válku. Tam byla přestávka u nás vynucená, ale... No, takže to je o to ještě obdivuhodnější, že to takhle zvládáte. A další věc je, že ten sport sám o sobě, tak to je náročný, než tam jste u těch hokejistů, oni jsou zraněný, nebo se stane něco, což často vidíme. No tak to potom jako ty plány, že po zápase půjdete domů, nebo něco jako to padne, ne? To někdy padne, určitě. Místo domů jedu do nemocnice a věnuju se tomu hráči, který potřebuje zajištění, potřebuje i morální oporu a potřebuje další řešení, takže to je mi režii. A teďko, pane doktore, vy přijdete po takovémhle zápase domů a zeptáte se dětí, co je novýho? To je povídání na celou noc u vás. Co je nového? Je to pravda, ale já už mám to tak zařízeno, že manželka je schopna mi to krátkosti. Schrnout. Ona vám udělá rezime. Ano, rezime, ano. Vám vlastně stačí prezence večer, ne? To je taková prezence. Že jsou všichni doma. Spravodajství, noční. A ráno snídáte společně? Ne, ráno to chodím. To nemá cenu spojovat stoly na ráno. Já ráno chodím poměrně brzo do práce, takže snídaně. Sobotu, neděli, někdy se mi povede. Povede. No ne, tak u vás ta snídaně, to je na úrovni svadební hostiny v podstatě. Že? Snídaně ani tak ne, ale tak obědy. Oběd. Obědy, ano, nebo večeře. Nemluvě o té přípravě toho jídla. 7 chlapců, to je radost teda. To je radost. A v tomhletom věkovém rozmezí, že jo, to, abyste tam házel Katie z jatek. A je máte oběd, hele. To je slabé slovo, já si myslím, že vám nastíním jenom takový, když chodíme jednou týdně třeba nakupovat, samozřejmě nakupujeme se častěji. S nákladňákem si vyrazíte. S malým nákladňákem, tak taková nákup se stává z takových základních potravin, samozřejmě. No. Jsou to rohlíky, chleby. Ano, kolik pytlů berete rohlíky? No tak, je to tak 100 rohlíků. 100 rohlíčků. 100 rohlíků, ano. Čili vy si neřív prohlídnete tu budovu. Ano. Jestli je vůbec šance, že mají dostatek pečiva. Ne, to máme už takové... Máte vytipované. Ano, vytipované, ano. 100 rohlíků. 100 rohlíků, pak k tomu nějaký chleba. Nějaký samozřejmě, chleby. Každý má rád rohlíky. Ano, no. Tak kolik těch chlebů, no? 3. 3 bochníky. Jo. No, pak to se nestvrdne, tak se koupí další. To nestvrdne. Ne. Pak je to karton mlík, ty mlíka, to je základ samozřejmě, jsou to nějaké sýry, samozřejmě a, to... A prosím vás, aby to dáváte do košíku, ne? Máme dva... Dáte dodávku ke skladu a... Máme obvykle 2 košíky. Jo, takový ty velký teda. Ty velké, ano. Nechodíte hluboké, s tou kabelkou takovou. Hluboké košíky, no a tak většinou se to tam vejde. No. No a třeba maso? Maso kupujeme taky, ano. Ale to už ne takové množství, protože to je věc, jako bych řekl, na přilepšení. Ano. Když jsou hodný. To je jako to bylo u nás, no. A všichni si koukají, kdo má jakou porci ještě a... A dáš mi, že necháš. No, a šmelina je někdy, burza taková. Já bych ti nechal tohle a tohle, když mi z kompotu dáš tu švestku a tak. No. To ve velkých rodinách probíhají standardní obchody. Taky tak, jo. No dobře, a teďko druhá věc je, tam jsou pak, tak já nejsem z tak velký rodiny, ale třeba ranní vstávání, to u nás bylo na úrovni cvičení civilní obrany, jako... Protože byli jsme teda kluci a holky, ale když u vás vstáváte jako rodina, tak to musí být taky ten nápor na ty koupelny a toalety, že jo?
Ano. My jsme teda měli jako jeden záchod, jednu koupelnu a jednu frontu. Ano. Ano. Máme dva záchody, no, tak to už je jednu pokrok. Koupelnu, dvě umyvadla a dlouhou frontu. No a teďko vy, když máte tolik té práce, což až musíte mít, když máte tolik dětí, to je přímo spojený, že jo? Ano. Tak je docela těžký najít ten čas na tu rodinu a tu práci, ne? Je to těžký určitě a to je taková výčitka pro mě, že mnohokrát šijím tu rodinu. No já vím, rodina no. Je pro mě priorita samozřejmě. Nicméně ona má velké pochopení pro i moje záliby a mi to umožňuje. A za to patří především dík mojí manželce, že prostě no supluje moji práci, což je úžasné. No tak vaši paní obdivuju. To je pravda, my tady tak trošku oslavujeme vás, ale vaši paní nemůžeme zapomenout, protože to je klíčová postava jistě. Já to tvrdím a hluboká úcta učiní. No, a řekněte mi, vy teďko jste tam taky, jak jsi v Bratislavě u toho? Jenom jsem tam pomyslně. Aha. Fakticky tam teď nejsem, protože no to... já to dělám s kolegou, panem doktorem Tomášem Vyskočilem, aha, který je momentálně přítomen. My to máme rozdělené na půlku. Jo. Bych měl nastupovat v pátek na další utkání. Aha. A pak to dovést do konce, do té neděle, předpokládám. Do neděle. Ano. Od kolika máte třeba ráno tu ambulanci? Od 7 hodin. Od 7 hodin. Od 7 hodin. Takže vstáváte v kolik asi tak? Já vstávám 4 hodiny 50 minut. Ve 4:50? A proč ne v 5? Protože mi tramvaj jede 5 hodin a 7 minut. Ale to vypadá, že jedete bez snídaně. Ano, bez snídaně. No tak snídáte až... To si dělám v práci. Práci. Tam... No tak ono taky v 5 snídat je... To ještě noc, že jo? Ještě mi nevytrávilo z večera. Z večera. Takže to jedete v 5:07 tramvají. Ano. Na Bulovku. Ano, tam jsem před 6. Pak... A tak nemáte někdy problém, že jste rozespali ráno? Ne. Nemáte, jo? Se mi ještě nestalo snad, že bych usnul v tramvaji ráno. No ne v tramvaji, já myslel u pacienta třeba. Pacienta. Bych měl, já mám hruzu, že bych dělal moment, jakož. A se malinko dotáhnu a pak vás ošetřím. No. Ne. To se mi opravdu nestalo. Je pravda, že když jedu z práce zase tramvají, která mi jezdí tak 15:55, tak a někdy jste dobře uspali. Organizované, já. Jo. Pane doktore, všechna moje čest a úcta a vaší paní taky. Děkujeme. Děkuji. Dušan Singer.